Krásné odpoledne, milí přátelé, vítám vás na dalším dílu natáčení vaření naslepo, protože je konec školního roku a to je veskrze radostná doba, tak i to dnešní natáčení bude takové radostné a netradiční. Budeme se na něm podílet úplně všichni. Nejdřív vám paní kolegyně Jana Karol řekne, co připravila. Tak, co nás čeká? Čeká nás Sezame, otevři se, krkovička, pohádková, potom vzpomínky na Francii, provencálská prsa, kuřecí, a toto je také tajné trošku, tajný recept rodiny, jsou to hermelíny z domácí cibulovou marmádu. Na závěr každého menu musí přijít sladká pečka a máme připravené tiramisu, ale to ještě odpočívá v ledničce, aby opravdu ten závěr byl chladivý a osvěžující. Takže můžeme začít. Tak věřím, že jsme všichni plní očekávání a toto je ta chvíle, na kterou jsme čekali. Tak vidíme obálečky. Děkuji. Prosím. Milá Hanko, děkuji za krásné poetické odpoledne se skvělou tečkou. Myslím, že radit ti měl Radim, protože toho by s výběrem, kvalitou i množstvím jistě též velmi potěšila. Známka je samozřejmě 10. Juhu! A já tady mám ještě plus. Ještě plus. 10 plus. Ano. Tak já jsem pekla tady to cukroví vydařené, voňavé křehoučky. 10. Bez plus. Tak já jsem asi neuspěla, protože já mám závěrečné hodnocení. Pečený losos se zázvorem a česnekem. Výsledná známka pro paní ředitelku Alenu Štachovou 1+, nebo 1 s hvězdičkou. Degustační inspektor. Takže je potřeba ukázat obrázek. Halo, tady Radim ze studia. Malá korekce.
Ta jednička s hvězdičkou byla myšlená jako klasifikačně z hlediska školy, ale samozřejmě jedna s hvězdou rovná se 10 bodům. Takže děkuji za pochopení. Já mám takové dlouhé čtení. Milá Jani, tvoje krkovička se sezamovými semínky, kuřecí plátek s provencálským kořením a grilovaný hermelín z domácí marmáru z červené řepy se blíží pokrmu Bohu, tak to je super. Zeleninové příkrmy jsou sladěné jako obrazy francouzských impresionistů. A stejně jako v zemi, kde je jídlo náboženstvím, myšlena Francie, nesmí chybět sladká tečka, dokonalý dezert. A osvěžující, to znamená osvěžující chlazené tiramisu. To potěší při aktuální teplotě 34 stupňů Celsia. Navíc je před námi výhled do lesa, na louku a hlavně na prázdniny. Tak máš můj obdiv a moje hodnotitelka mi dala 10 bodů, ale já bych chtěla říct, že za tu její tiramisu musím taky dát 10 bodů, jako ráda dám 10 bodů, takže my máme možná dohromady 20? No já nevím, jestli tak v pravidlech teda. Chci postupně všem pogratulovat. Tady máte diplomy, vám gratuluju. Děkuji. Děkuju. Děkuji moc, děkuji. Nechám zarámovat, až nám do ložnice si postel. Tak děkuji taky. Děkuji. A jako výhru pro vás všechny máme zlaté ertople. Bohužel teda časově omezený. Takže nevystavovat bych doporučila. Děkuji. Za krásnou výhru. Děkuji. Toho si uděláme zlatý tak brambora. Děkuji. Děkuji. To je super. Toho ten bramborák nedělej, prosím tě. Teda to je nádherné. Tak od nás je to asi všechno, my se jdem skalit. Užívejte prázdniny a čau v září.